Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a společenství Ducha Svatého, ať je s vámi se všemi. Milovaní, připomeňme si svůj křest. Tuto noc jsme prosili Boha, aby požehnal této vodě. A teď budeme touto vodou na památku křtu pokropeni. Prosme Pána, aby v nás zachoval svého svatého ducha. Bože, ty z nás stvořil k svému obrazu a neopustil z nás, ani když jsme zřešili, ale dal s nám život z vody a z ducha svatého. Vyslyšel si naše prosby a požehnal této vodě, aby byla znamením tvé milosti. Voda dává zemi plodnost, čistí a osvěžuje. Přes ní si vedl svůj lid vysvobozený z otroctví a ona ohlasila na poušti jeho žízeň. O ní prorok předpověděl, že bude znamením nové smlouvy a Kristus ji posvětil, když se stoupil do Jordánu. Kéž nám tato voda připomene náš křest, pramen naší radosti. Chraň v nás tuto radost. A dej, ať se spojí s radostí všech nově pokřtěných skrze Krista našeho Pána. Kéž nás všemoucí Bůh očistí od hříchů, abychom se směli účastnit hostiny s Kristem a jednou s ním zasedli za stůl v jeho věčném království. Amen. Sláva na výsostě Bohu a na zemi. Thank you.
Modleme se. Bože, tvůj jednorozený syn slavně přemohl smrt a otevřel nám nebe. Prosíme tě, dej, ať ve světle jeho vzkříšení staneme k novému životu a obnov nás svým duchem, abychom směřovali k tobě do nebeské slávy. Skrze tvého syna Ježíše Krista, našeho pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Amen. Čtení ze Skutku apoštolů. Petr se ujal slova a promluvil. Vy víte, co se po křtu, který hlásal Jan, událo nejdříve v Galileji a potom po celém Judsku. Jak Bůh pomazal Duchem Svatým a mocí Ježíše z Nazareta, jak on všude procházel, prokazoval dobrodiní a protože Bůh byl s ním, uzdravoval všechny, které opanoval ďábel. My jsme svědky všeho toho, co konal v Judsku a v Jeruzalémě. Ale pověsili ho na dřevo a zabili. Bůh jej však třetího dne vzkřísil a dal mu, aby se viditelně ukázal ne všemu lidu, ale jen těm, které Bůh předem vyvolil za svědky, totiž nám, kteří jsme s ním jedli a pili po jeho zmrtvých vstání. On nám přikázal, abychom hlásali lidu a se vší rozhodností dosvědčovali. To je Bohem ustanovený soudce nad živými i mrtvými. O něm vydávají svědectví všichni proroci, že skrze něho dostane odpuštění hříchu každý, kdo v něho věří. Slyšeli jsme slovo Boží. Čtení z listu svatého apoštola Pavla Kolosanům. Bratři, když jste s Kristem byli vzkříšeni, usilujte o to, co pochází z hůry, kde je Kristus po boží pravici. Na to myslete, co pochází z hůry,
ne na to, co je na zemi. Vy jste přece už mrtví a váš život je s Kristem skrytý v Bohu. Ale až se ukáže Kristus, váš život, potom se i vy s ním ukážete ve slávě. Slyšeli jsme slovo Boží. Pán s vámi. I s tebou. Slova svatého evangelia podle Jana. Sláva tobě, Pane. Prvního dne v týdnu přišla Marie Magdalská. Časně ráno ještě za tmy ke hrobu a viděla, že je kámen od hrobu odstraněn. Běžela proto k Šimonu Petrovi a k tomu druhému učedníkovi, kterého Ježíš miloval, a řekla jim: vzali Pána z hrobu a nevíme, kam ho položili. Petr a ten druhý učedník, který vyšli a zamířili ke hrobu, oba běželi zároveň. Ale ten druhý učedník byl rychlejší než Petr a doběhl ke hrobu první. Naklonil se dovnitř a viděl, že tam leží pruhy plátna, ale dovnitř nevešel. Pak za ním přišel i Šimon Petr. Vešel do hrobky a viděl, že tam leží pruhy plátna. Rouška však, která byla na Ježíšově hlavě, neležela u těch pruhů plátna, ale složená zvlášť na jiném místě. Potom vstoupil i ten druhý učedník, který přišel ke hrobu, první, viděl a uvěřil. Ještě totiž nerozuměli písmu, že Ježíš musí vstát z mrtvých. Slyšeli jsme slovo Boží. Je to s námi lidmi velmi těžké. Včera jsem v živém vysílání si uvědomoval, tedy odpoledne, u Bílé sobotě,
jsem si uvědomoval, jak je jednoduché z toho tématu Bílé soboty sklouznout ke vzkříšení. A dnes si říkám, jak je zase lehké vrátit se zpátky do Bílé soboty. Nechat se strhnout tím, co není tak, jak si představujeme, co se nám nedaří. I když jsme v noci obnovili to rozhodnutí za Kristem, řekli jsme ano, chci, přesto se může stát, a někdy se to stává velmi rychle, že se nám to nedaří. Ale to, co je potřeba dělat, je, abychom viděli to, co přináší Kristus. A to je ta možnost stát a jít dál. Odpuštění. Papež Benedikt XVI, když nás tuším v roce 2010, zval na to, abychom se přijeli podívat na Torinské plátno. Tehdy to bylo ještě možné, dnes se to zdá nepředstavitelné. Tak nás pozval k tomu, abychom se dívali na tu tvář, která je na něm zobrazena. A viděli tvář, která nám ukazuje otcovu lásku. A ve své homílii, kterou pronesl někde v květnu toho roku, říká, že Turínské plátno je velmi důležité, protože mluví o vzkříšení. A dnes se setkáváme s plátnem v hrobě. Nesetkáváme se s tím, který v něm ležel. On už tam není. Není tedy. Byl vzkříšen. Nikdo ho nevzal a nikdo ho nikam nepoložil. Vzali Pána z hrobu a nevíme, kam ho položili, říká Marie Magdalská. Nikdo ho nevzal, protože nikdo nemá větší moc než on. On vstal svou mocí. A zároveň smíme říci, že ho Otec vzkřísil z mrtvých. A nikdo ho nikam nepoložil, protože on se dělá, co chce. Je přece Bůh. Ale dělat si, co chce, nám zní trošku jako na nejmenované chalupě severně od Brna. Ale to, co chce, on je naše posvěcení. A to, co chce, má jasný řád a cíl. Není to, že si můžeme dělat, co se nám zlíbí, ale co chce on, konat jeho vůli. A zároveň on, který se nedá zachytit, nedotýkej se mě. On, kterého nikdo nemusel vynést z hrobu, je zároveň tím, který nám zanechal trvalou památku na svou smrt a vzkříšení, která je právě úžasná tím, že se smíme dotýkat a že ho můžeme nést a že o něm smíme mluvit. Bůh je veliký a mocný, a zároveň se stává tím, který je nepatrný. Ale v každé chvíli, i když se zdá, že ho máme ve svých rukách, je to on, kdo řídí běh dějin. Je to on, kdo rozhoduje. On živý Pán. A toto bychom se měli znovu a znovu uvědomovat. Včera v noci jsem se v těch čteních uvědomoval a v těch všech slovech vigílie, jak je to úžasné, jak je skutečně vigílie vrcholem toho slavení církve. A zasáhla mě slova poslední modlitby
nebo modlitby po posledním starozákonním čtení. Dej, ať pochopíme, že jsi milosrdný a věrný a že se nemusíme bát budoucnosti, ale můžeme bezpečně spoléhat na to, co jsi pro nás vykonal. Smíme se dotýkat toho tajemství. Na to se můžeme spoléhat, protože to, co pro nás vykonal, máme znova a znova před očima v Eucharistii. Zároveň ta plátna. I u nich musíme ještě chvíli zůstat. Protože ta plátna jsou důležitá v tom, že jsou svědectvím o zmrtvých stání. Není na nich stopa rozkladu. Byl v něm muž, který zemřel hroznou smrtí, ale jeho tělo se nerozložilo. Jeho tělo nikdo nevyndal. Nikdo neví, jak je možné, že zmizelo. Dokonce vymysleli vědci nové slovo, aby popsali to, co se stalo. To, co vlastně popsat nejde. Ale my víme, ono nikdo nevzal. A nikdo ho nikam nepoložil. On prostě vstal a je živý. A to je důležité. Když jsme začínali postní dobu, tak si Agáta vymyslela, skoro bych řekl, že se postavila hlavu, ale možná bych to pak schytal od ní, že prostě každou neděli vezmeme jedno slovo z té události, kdy se Bůh zjevil Mojžíšovi. A tak jsme mluvili s dětmi o tom, že Bůh je ten, který vidí, slyší, zná, sestupuje, vysvobozuje a vyvádí. Toto Bůh řekl v hořícím keři. A vůbec jsme tehdy netušili, co budeme moci na Velikonoce spatřit. To úžasné dílo, které tady máme pod paškálem, a které má právě symbolizovat hořící keř. A měli jsme z toho velikou radost. A myslím si, že to je přesně to, co nás církev učí. Abychom šli od minulosti k budoucnosti, ale zároveň nezapomínali na to, co se stalo. Abychom si připomínali ty veliké věci. Bůh promluvil k svému lidu. Bůh se dal poznat v tom keři, hořícím keři. A dal se pak poznat v Kristu. A v jeho srdci hořel ten oheň, který Mojžíš viděl. A všichni, kdo se s ním setkali, ho mohli vidět. A každý, kdo se s ním teď setkává, se s tím ohněm musí potkat. A musí se nechat strávit tím ohněm. A zároveň jdeme dál. A ten oheň se objeví znovu. Seslání Ducha Svatého. Ohnivé jazyky. A znova a znova bude Duch Svatý sestupovat na Ježíšovu církev. Aby zapalovala srdce člověka. Aby zapalovala srdce všech lidí. Abychom mohli nést to, co jsme dostali dál. To všechno se může skrývat v tom slově žije. Bůh je živý. Kéž bychom to nikdy nezapomínali. Kéž bychom nikdy nezapomněli na to, že On vstál. A že kdekoliv a kdekoliv je blízko. Že se ho smíme dotýkat, protože On se dotýkal nás. A mohli bychom dál mluvit a mluvit. A možná proto nám církev dává těch 50 dní, abychom se nevyčerpali hned na neděli zmrtvých stání. Ale abychom mohli mluvit znova a znova dokola o tom samém, že je živý v různých obměnách. Ale znovu a znovu. Protože nemůžeme mlčet o tom, co jsme viděli a slyšeli. Znovu a znovu se budeme podobat té ženě, která bude říkat, podívejte se na toho, který mi řekl všechno, co jsem udělala.
To, čím se smíme chlubit, je On a naše slabost, v které se On projevuje. Plamen Boží lásky, který v nás hoří. Ještě se k tomu našemu hořícímu keři vrátíme dnes na konci, abychom se připomněli, proč tady je. Že to není jen tak. Abychom ve slovech autora objevili, co nám říká ten, který je autorem každého příběhu a každého dobrého nápadu a všeho toho, co s námi činí. Pán je živý. Nepřestávejme se radovat. Věřím v jednoho Boha, Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země, všeho viditelného i neviditelného. Věřím v jednoho Pána, Ježíše Krista, jednorozeného Syna Božího, který se zrodil z Otce přede všemi věky. Bůh z Boha, světlo ze světla, pravý Bůh z pravého Boha, zrozený, nestvořený. Jedné podstaty srdce, skrze něho všechno je stvořeno. On pro nás lidi a pro naše spásu sestoupil z nebe. Skrze Ducha Svatého přijal tělo z Marie Panny a stal se člověkem. Byl za nás ukřižován, za dnu Poncia Piláta byl umučen a pohřben. Třetího dne vstal z mrtvých podle písma. Vstoupil do nebe. Svodil živé i mrtvé. A jeho království bude ve srdci. Věřím v Ducha Svatého, Pána a dárce života, který z Otce i Syna vychází. S Otcem i Synem je zároveň uctíván a oslavován. A mluvil ústy proroků. Věřím. Jednu svatou, všeobecnou, apoštolskou církev. Vyznávám jeden křest na odpuštění hříchů. Očekávám vzkříšení mrtvých a život budoucího věku. Vzkříšený Pán je. Když Ježíš žil mezi námi, procházel zemí a všude prokazoval dobrodění, v jeho jménu se modleme k Otci. Žehnej Bože nově pokřtěným a dej, ať tě církevní obce přijmou do svého středu. Prosím. Neopouštěj a chraň ty, kdo se kdekoliv na světě ve víře a naději zhromažďují okolo stolu tvého Syna. Nepřestávej vysvobozovat stále nové lidi z otroctví hříchu a uvádět je do svobody svých dětí. Vlož touhu po pokoji do srdcí těch, kdo stojí v čele států a náboženských společností. Ujmi se těch, kterým utrpení, samota nebo jakékoliv zlo brání opravdově se radovat. Zemřelým dej podíl na vykoupení a potěš ty, kdo jsou zarmouceni smrtí svých blízkých. Učni z nás,
pravdivé a věrohodné svědky radostné zvěsti o spáse. Veď nás svým svatým duchem, když se snažíme odhalovat smysl písma. Ty jediný Bože můžeš učinit toto všechno. Ty můžeš učinit mnohem víc. Proto jsme tě prosili skrze tvého syna, který zemřel a s tebou žije na věky věků. Modleme se, aby Bůh přijal oběť své církve. Plní velikonoční radosti klademe před tebe, Bože, tyto dary a prosíme. Posvěť, abychom měli účast na oběti, kterou se tvá církev obnovuje a posiluje skrze Krista našeho Pána. Pán s vámi. Vzhůru srdce. Vzdávejme díky Bohu našemu Otci. V pravdě důstojná, spravedlivé, dobré a spasitelné, abychom tě, Bože, vždycky a všude vzdávali díky, abychom tě chválili a oslavovali, zvláště nyní o Velikonocích. Vždyť naše velikonoční oběť je tvůj Kristus.
On je ten beránek, který byl zabit za hříchy světa. Svou smrtí naše smrt přemohl a svým vzkříšením obnovil život. Skrze něho vstoupila do světa tvá radost a celý vesmír a mocné zástupy andělů zpívají píseň o tvé slávě a bez ustání volají. Pravdě jsi svatý Bože a právem tě chválí všechno, co jsi stvořil. Neboť skrze svého syna, našeho pána Ježíše Krista, mocí Ducha Svatého, všemu dává život a všechno posvěcuješ a ostatečně se zhromažděš lid, aby od východu až na západ byla tvému jménu přinášena oběť čistá. Proto tě, Otče, pokorně prosím, posvěť svým duchem tyto dary, které před tebe klademe, ať se stanou tělem a krví tvého syna, našeho pána, Ježíše Krista. Neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. V noci, kdy se za nás vydal, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky a požehnal, lámal, dával svým učedníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeře vzal také kalich, vzdal ti díky a požehnal, dal svým učedníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni, toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Tajemství víry. Tvou smrt zvěstujeme, tvé vzkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste. Proto na památku spasitelné smrti tvého syna i jeho vzkříšení na nebe vstoupení a v očekávání slavného příchodu přinášíme ti, Bože, toto díku vzdání, tuto oběť živou a svatou. Shlédni na oběť své církve, teď je to oběť tvého syna a jeho obětí jsme byli s tebou usmířeni. A nás všechny, kdo přijímáme jeho tělo a krev, naplň ho svatým duchem, ať jsme jedno tělo a jedna duše v Kristu našem pánu. Skrze něho, ať se před tebou stáváme obětí úplnou a ustavičnou, abychom dostali dědictví s tvými vyvolenými, s nejsvětější panou a bohorodičkou Marií, s jejím snoubencem svatým Josefem, s tvými apoštoly a slavnými mučedníky, se svatým Cyrilem a Metodiem a se všemi svatými, našimi zastánci a stálými pomocníky. Pro tuto oběť našeho smíření dej, Bože, celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev putující po této zemi. Upevni ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka, našeho papeže Františka,
našeho biskupa Vojtěcha, biskupský sbor, kněžstvo a všechen vykoupený lid. Slyš naše prosby, dobrotivý Otče, stůj při nás. Vždyť stojíme před tebou podle tvé vůle. Smiluj se nad svými rozptýlenými syny, abychom všichni byli jedno v tobě. Přivítej ve svém království naše zemřelé bratry a sestry i všechny, kdo z tohoto světa odešli v tvém přátelství. Splň naše naděje, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu. Skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva. Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého po všechny věky věků. Ve společenství se všemi, kdo vyznávají Kristovo jméno, pomodleme se modlitbu, kterou nám odkázal Pán Ježíš. Otče náš, jen jsi na nebesí, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš ve zdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás od všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Neboť tvé je království, i moc, i sláva na věky. Pane Ježíše Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě. Neboť ty žiješ a kraluješ na věky věků. Pokoj Páně zůstává vždycky s vámi. Doma se můžete pozdravit navzájem pozdravením pokoje. Ten, který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeře Beránkově. Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo, když se tak je.
Pane Ježíši Kriste, věřím, že jsi pravdivě a skutečně v nejsvětější svátosti přítomen jako Bůh a člověk. Věřím, že mě miluješ. Také já chci tebe dokonale milovat. Ale co mohu, Pane, bez tebe? Ty jsi, Bože, má síla. Toužím po tobě a protože tě právě nyní nepřijímám v oltářní svátosti, prosím, přijď ke mně alespoň duchovně a učiň si u mě příbytek. Pane, zůstaň se mnou a nedopusť, abych se od tebe odloučil. Modleme se. Velikonočními svátostmi dal Bože svému lidu nový život. Zůstávej s námi, nikdy nás neopouštěj a doveď nás ke slávě vzkříšení. Skrze Krista našeho Pána. Dnes je slavnost zmrtvých stání, Páně. 30 minut po ukončení přenosu bude 37 minut možnost přijmout Eucharistii. Dnes je výměna růžencových lístků. V tomto měsíci se chceme modlit za ty,
kdo riskují život v boji za základní lidská práva v diktaturách, autoritářských režimech a nezřídka i v demokraciích, které prochází krizí. A národní úmysl, děkujeme za velikonoční radost a naději v životě nás křesťanů a prosíme, abychom byli světlem světa a solí země, jak to od nás svět právem očekává. Pomodleme se modlitbu členů bratrstva živého růžence. Přeslavná Panno Maria, královno svatého růžence, obnovujeme dnes svůj slib, že se každý den pomodlíme svůj desátek růžence. Chceme ji obětovat za všechny biskupy, kněze, jáhny, řeholníky a řeholnice, za lásku a mír v rodinách, za milost obrácení, za nemocná trpící, aby všichni vytrvali v dobrém až do smrti. Spolu s tebou, Marie, matkou našeho Pána a matkou církve, nabízíme Bohu všechny své modlitby, práci, utrpení i radosti. Přijmi naše společné modlitby, zvláště na úmysle svatého Otce a našich biskupů. Agáta, v novém poté, co jsme se 3 dny dívali na loňské záznamy nebo loňské katecheze, tak jsme se konečně dokopali s Agátou něčemu novému. Zítra je mše svatá v 10 hodin a bude přenášená až k vám domů nebo do vlaku nebo do lomu, kde budete. Ve čtvrtek 20.15 bude online adorace, v pátek v 18 hodin mše svatá online s dětmi, v sobotu bude mše svatá v 18 hodin a příští neděle je neděle, druhá neděle velikonoční a neděle Božího milosrdenství. Mše svaté budou 7, 8, 15, 10 a 18. Přenosy mší svatých budou v pondělí v 10, úterý až pátek 18. V sobotu se na mě dívat nemusíte a v neděli se na mě můžete těšit v 10 hodin. Na mše svaté třeba se přihlásit dnes od 16.37, 58. Prosím vás, pokud jste byli na velikonočním třídení v kostele, nehlaste se dnes hned, počkejte, zítra je také den a mezi tím se budou moci přihlásit ti, kteří se zatím nedostali. Pokud by zůstala volná místa ještě zítra, ráno, v pondělí, můžete se pak přihlásit. Odkaz znáte, vstup do kostela, víte, kudy je. Chtěl bych poděkovat všem, kteří se podíleli a ještě budou podílet na přípravě a průběhu velikonočních bohoslužeb. A potom bych chtěl ještě upozornit, že v ohláškách jsou 2 zprávy o chaloupce a farním stanovém táboře. Teď doufám, že mě Štěpán podrží. Chaloupka je přesunuta na jiný termín a chtěl bych upozornit všechny, že s vedoucím Matoušem Bártou se úplně normálně bavíme, úplně normálně spolu komunikujeme jako dospělí lidé a řešili jsme to spolu. Takže o tom vím, nemusíte se bát, že by to bylo nějak za zády. A stejně tak čekám, že mi to potvrdí. Komunikuji se Štěpánem Kobzou. Jo, říkal, že jo. Jinak bych ho zmlátil potom. A naopak farní stanový tábor bude v tom termínu, na který jsme zvyklí. To dílo, které vidíte pod paškálem, je dar jednoho člověka, kterého nebudu jmenovat, který napsal následující řádky. Myslím si, že je dobré, abychom vnímali tu důležitost toho, co tady vidíme. Daruji toto nepatrné dílo našemu kostelu, aby mohlo být stálou připomínkou nezměrné boží lásky a zájmu o člověka, zjevené zázračným způsobem v plamenech ohně, který neničí, ale hřeje a osvětluje. Abychom si vždy uvědomovali toto spodobnění boží přítomnosti, že v tom okamžiku se začíná psát historie
Veliké noci. Historie spásy dokonaná Kristem Ježíšem, zpřítomňovaná při mši svaté na oltáři. A já bych za toto nepatrné dílo, nesouhlasím s tím slovem nepatrné, poděkoval nepatrným dárkem panu kostelníkovi Janu Ambrožovi a tím bych ho pozval dopředu. Je to stejně nepatrné a křehké jako to vaše dílo. A na rozdíl od toho daru si myslím, že to vaše dílo přinese obrovský užitek. Ale aspoň něco málo z vděčnosti za to, co jste udělali. Chcete něco říct? Jestli chcete něco říct, dobře. Jenom se do těch ohlášek už nedostal ten odkaz na žehnání pokrmu v rodinách. Najdete ho v ohláškách z minulého týdne. Stačí si v ohláškách dolů a tou packou kliknout na minulý týden, a tam se vám to objeví u velikonoční neděle. Pan farář na některé věci zapomíná. Samozřejmě dnes po bohoslužbě bude slavnostní slovo, tak neodcházejte, myslím si, že bude dnes důležité pro všechny, zvlášť pro ty, kteří se chystají ke svatému přijímání sem do kostela. Prosme Krista Pána, vždycky přítomného mezi těmi, kteří ho milují, aby požehnal tyto pokrmy určené na velikonoční stůl. Pane Ježíši Kriste, ty jsi v den před svým utrpením a smrtí přikázal učedníkům připravit velikonoční večeři. V den zmrtvých stání jsi přijal pozvání dvou učedníků a zasedl jsi s nimi ke stolu a pozdě večer jsi přišel k apoštolům, aby s nimi společně pojedl. Prosíme tě, dej nám s vírou prožívat tvou přítomnost mezi námi během svátečního jídla, v den tvého vítězství, abychom se mohli radovat z podílu na tvém životě a z mrtvých stání. Chlebe živý, který jsi sestoupil z nebe a ve svatém přijímání dáváš život světu, požehnej tento chléb a veškeré sváteční pečivo na památku chleba, kterým si nasytil lid, ještě vytrvale naslouchal na poušti a který si po svém zmrtvých stání připravil u jezera svým učedníkům. Kriste, náš život a naše zmrtvých stání, požehnej tato vajíčka znamení nového života, abychom, až se budeme rozdělovat v kruhu rodiny, přátel a hostí, mohli se vzájemně dělit o radost toho, že jsi s námi. Dej nám všem dojít do tvé věčné slávy, kde žiješ a kraluješ na věky věků. Pán s vámi. Všemoucí Bůh přijal Kristovu oběť za spásu světa. Ať vás chrání před nákazou hříchu a ať vám žehná. Všemoucí Bůh nás obnovil vzkříšením svého syna. Ať vám dá účast na jeho nesmrtelnosti a ať vám žehná. Všemoucí Bůh
proměnil utrpení svého syna ve slávu, ať promění i vaše zármutky v radost a ať vám žehná. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně, aleluja, aleluja. Možná jsem ještě trochu od cukru, taková pomsta, ten beránek, ale to nevadí. To důležité je ten hořící keř. Keř, který hoří, ale není stráven. Bůh, který nás zapaluje, ale dává nám plnou svobodu. Dává nám svou lásku a zároveň nás nechává svobodné. Protože jak nás učí papež František, láska vždycky dává svobodu. Myslím si, že můžeme být vděční. Uvědomil jsem si, že dnešní den je den, kde bychom měli chválit Pána. Chvála to je něco, co
hýbe mým srdcem. Myslím si, že opravdová chvála je ta, která se zvedne k Bohu a hledí na Boha takového, jaký je, v úžasu, bez toho, aniž bychom se zabývali tím, co nám to přináší. A dnes bychom měli chválit takto vítěze. A možná s velikou bolestí můžeme pociťovat to, že zatím technicky není proveditelné, abychom měli chválit tak, jak jsme byli zvyklí. Ale myslím si, že vám mohu slíbit, že na tom pracujeme a někdy, jednoho dne, se to stane. Ale každý z nás můžeme doma chválit Pána. Tam, kde jsme. Protože chvála vyžaduje jedno jediné naše srdce. Minulý rok jsme tady měli malé paškály a mohli jste si odnést domů. Letos to uděláme trochu jinak. Když půjdete ke svatému přijímání, přineste si vlastní svíci a bude možné se zapálit od světla paškálu vaši svíci, abyste si je mohli vzít domů a tam doma mít světlo Kristovo. Světlo, které vás bude upozorňovat na to, že Bůh je stále s vámi. Že je to ten, který hoří, ale nestravuje. Ten, který těší, dává svobodu a dává nám možnost radovat se ve všem. Přeji vám požehnanou neděli, vzkříšení a požehnanou velikonoční dobu. Teď zapálím od paškálu tu svíci, která bude tam k dispozici, jak půjdete k svatému přijímání, a pak bych je tam odnesl a tím se rozloučím. Pokusím se nedýchat nebo se vrátím pro respirátor.